Já vás vítám u PT, což je ve zkratce Playable Teaser, což znamená něco jako hratelná ukázka. Ano, jedná se o demo jedné velice zdařilé světoznámé hororové série. Ovšem, kdo nevíte, o co jde, tak se prosím vás nedívejte do popisku, ani si nečtěte radši komentáře a nechte se překvapit, na konci si dozvíte, o co jde. Případně vás to třeba napadne během sledování tohoto dema. Jak vidíte, je to velice pěkně graficky zpracované, prostě na interiéru se vyřádili. A jsem zvědavá, jak to bude vypadat ve městě, protože tahle ta hra by se, jakoby demo, teda je sice jenom v tomhletom bytě a je to mindfuck jak svině, protože my prostě furt budeme chodit tady tím bytem do kolečka. Ale a potom hra se samozřejmě bude odehrávat i venku a jsem zvědavá, jak to teda zmáknou venku, protože tohle, co nám tady jako nastavili a ukázali, to je prostě nádhera a když jsem to viděla poprvé, tak teda jako bomba. Hra se teda teprve ještě vyvíjí, uvidíme, jak se jim to povede, mají tu pěkný bordel. Jo. Dobře. Kapičky, výborně. A můžeme jít, slyšíme rádio, jo vidíte, já vám zapnu titulky. Zapla jsem je nebo ne? Ano, výborně. Máme zaplé titulky, můžete si číst. Zajímavé. Dobře, něco nám tady vrže a mě to začíná štvát. Jo, lustr se nám tu houpe, OK. Já už si přímo teď snížím zvuky, protože tohle je prostě něco příšerného. A ano, už jsem to jednou dohrála, hráli jsme to s Michalem, tím stylem, že já jsem mu to streamovala teda a je to teda fakt nadlouho. Teďka to demo je teda nakrátko, když už víte, co máte dělat, ale pokud to hrajete poprvé a nemáte žádné indicie ani nic pořádně, tak klidně to může být i na hodiny. Koukám, že na hodinách máme stále 23:59. No, tentokrát nám rádio nehraje. A já už to začínám mít teď blbý pocit. Že jsme vešli teprve po druhé do tohoto bytu a bože můj. Začne to rádio mluvit, nebo ne? Ne, že by rádio normálně mluvilo, jo, ale víte, jak to myslím. Taková šťastná rodinka. No nic, jdeme. A, ono to nejde. Jinak mám to teda na televizi, pochopitelně. Na tom 15-palcovém monitoru od notebooku. Nevím, no asi by se na to dívalo líp a asi bych se méně bála, ale to víš, že jo. No, ani hovno. Jdeme. Odcházíme. No, každopádně, jak tohle vyjde a jestli já to budu točit, protože já to je teda jako plánuju koupit, tak nevím. Nevím, jestli tohle psychicky zvládnu, protože z první osoby tohleto. Jako já se u hororovek, které jsou z třetí osoby, nebo z pohledu z vrchu, cokoliv, prostě já se málo kdy bojím, jo? Ale jak je to z první osoby, tak já jsem v hajzlu. Haló? Haló? Ne? Dobře. Já budu dělat kraviny, protože mám z toho fakt blbý pocit. Můžeme, prosím tě, už jít? Evidentně ne. Tady jsou jinak teda východové dveře. Ty nejdou otevřít, pochopitelně. Samozřejmě, že nás nepustí ven, proč by to dělali, že jo? Jestli se tvářím jak debil na tu kameru, na ten mobil teda, tak se omlouvám, ale to jsem holt já. No, ten debil, ano. Hej, to tu leželo? Jak vidíte, začíná se nám to tady plnit flaškama a dalším bordelem. A už nám otevřeli. Jako by to nebylo málo.
Jinak to, že jsme to hráli, neznamená, že se opět někdy nezaseknu, jo? Nebo něco takového, ale... Uf, dobrý, v klidu. Je to jenom hra. Je to příšerně blbá hra. Když jsem to streamovala Michalovi, tak jsme aspoň komunikovali po Skypeu u toho, a takže to se člověk tolik nebojí, že jo, ale jak to má hrát sám v téměř ve 3 v noci, tak potěžkoště. Jdi do hajzlu. Jdeme do kuchyně. Já bych šla do kuchyně, ale my můžeme akorát tak znova sem. Když, proč tam nemají kuchyni? Vysvětlíte mi to někdo? Neotáčet se za sebe. A se to zavře, že jo? Díky. A to se otevře, že jo? Otevře se to? Ne? Tak až to budu chtít otevřít tady. No jasně, že jo. Mě ještě do toho vibruje ten ovladač, takže to je naprosto skvělé. A je to hrozný nezvyk, mimochodem. Protože já jinak hraju na gamepadu za 250 korun. Nějaký genius věc. A já jsem si všimla, že televize vydává zvuky, takže jich stlumíme. Dobrý. A tohle, jak vám prostě zavibruje během nějaké akční věci, tak... Je to v hajzlu, já chci jít, prosím, puste mě ven, já chci jít pryč, ano? Prosím. Jinak, teda, jak to bylo asi tak zhruba, jako nevím, co je na tom pravdy, jo, ale tak z doslechu, co vím, tak tady tohleto demo bylo jakoby plánované tak, že bylo hrozně těžké na vyřešení a nepočítalo se s tím, že by to kdokoliv mohl jako vyřešit nějak extra rychle, že samozřejmě, že se našel nějaký genius, který to vyřešil asi za 2 hodinky, hned jako po tom, co to demo bylo volně ke stáhnutí. A... Jo, miminko. O čem jsem mluvila? No a tak se na to prostě přišlo a asi to trošku zavařili vývojářům, protože ti ještě nechtěli asi úplně odhalit, o co půjde, a ono je to na konci samozřejmě řečeno všechno. No ne všechno, ani omylem, ale ten název té hry tam je a blbým to, i blbým to dojde, tak jsem to chtěla říct. Ne. Haló. Ne, neřvi. Prosím, můžete mi otevřít tam ty dveře? Ty jakoby, abych to mohla projít znova, protože mě to hrozně začíná bavit. Uf. Teď ta hudba do toho prostě a zvuky a já jsem úplně v prdeli. Já si to ještě stlumím. Jo, jsem srap. Někdo tam není, že ne? Haló? A ty to mám zase moc potichu, jako, tak... No, dobře. Uklidníme se. Haló? Miminko, neřvi! Dobře. Dobrý. Paní přišla na návštěvu. Nevím, co tam s tím dětskem dělá v té koupelně, ale... Necháme je tak, je to jejich věc, že jo? Možná... OK. Jo, vidíte. Tady máme... Jo, tady to je, to se týkalo toho obrázku. Jak si někdo to roztrhal, teda těch švábů si nevšimejte, to je normální. Někdo tu fotku roztrhal nebo rozbil, nevím, co se tady stalo. A my máme za úkol teda najít útržky té fotky, jo? A oni jsou tady tak různě jako schované, takže... Jestli si to dobře pamatuju, tak... Jeden je tady tohleto na zemi. Jo,
jak to udělá tenhle ten efekt, tak to jsme ho jako vzali a jich šest tuším, takže tohle je druhý v květináči. A ještě čtyři teda. Jeden je tady u medvídka na zemi. Tři. A teď si vzpomeň... Oh, to hajzlu! Na to bych se úplně zapomněla. Ono se jako zhasne a ono zmizne, jo, naštěstí, ale... Je to hnus fialový. Dobře, ten zbytek pozbíráme potom, protože to je tma jak... Díky, že jste rožli, paní Švábové. No, to jste mi udělali radost. Já si vůbec nevybavuju, kde byly ta další útržky. Musí být někde... Tady. Vím, že jeden je tady takhle prostě... Ne, tam se nebudem dívat. Jeden je tady takhle... Jo, tady je. V rohu. Já na to blbě vidím, protože mu tu svítí lampička, abyste mě viděli, jo, ale... Ale... To je v pohodě. Možná je to i dobře, že na to nevidím úplně. To byl třetí nebo čtvrtý? Čekaj, někde byl tady, ne? Mám pocit, ale... Já nevím. Moment, já si to musím projít znova, protože jinak to bude katastrofa se mnou, jo? Takže... Takže znova. Aha, ono se nám to už plní tady, OK. Rovnou se nám to přidává do fotky. Takže jeden byl tady v rohu, jeden byl ve květináči. Další byl tady u medvídka. Jo, jeden by měl být... Ne, počkej, blbost. Dobrý. Jeden tady v rohu. Jeden je na schodech. A ještě jeden nám zbývá. Není tady někde... Asi není, hele. Tak paměť, ty vole, moje, výborná. Ale ty, to jsou prasata tady. Tady nikde nic není. Kde je ten poslední kruci? Očkej, on tam někde. On tam někde byl a teďka si fakt ale nevybavuju, takže já se omlouvám za zdržování. Tady ne, ne. No to jedno asi vzpomenu, takže doufám. Takže půjdem k těm schodům a tam si ho vezmem. Vidím prd. Já vím, kde je. Oni jsou to totiž hrozné hovada. A oni vám ten obrázek dají sem do nastavení. Už jsem si vzpomněla. Takže my si zvýšíme světlost. Zazoomujeme. A tady je. Jako dobrý, fakt. Nevím, jak na tohle ten člověk přišel, který to dohrál za ty 2 hodiny, jo? Na facku. Že bychom si nechali tu světlost, ať něco vidíte na tom YouTube. No a tady je teda ten poslední, takže... Takže tak. Můžeme jít dál. Pauza na čaj, protože to přestávám psychicky zvládat o těch pár minutách. Dobrý. Takže máme obrázek celý? Jo, vypadá to, že máme obrázek celý, výborně. Jo, oni nám otevřou prostě do koupelny, běžte si podívat na to dítě, co tam řvalo, proč ne. A ta ženská předtím to vůbec jako nevadí a já přestanu blbnout. Hele, flashlight. No, tak aspoň něco užitečného. Já ten jsem zapomněla, vidíte to. No jo, zavřete mě tu, proč ne, že jo. Fajn, takže co to máme? Máme tu vanu plnou vody. Takové trošku zelené vody, to je v pohodě, že jo? Mhm.
tady máme to miminko. Plně normální miminko. Já nevím, mě to připomíná kuře, kterému bije srdce, ale příšerně a... Prostě Japonci. Oni nám už otevřeli, to je fajn. Nebo ne, oni nám bouchají na dveře? Jdi do háje. Už nám asi otevřeli. Jinak teda nevidíme si zrcadle pochopitelně, aby nebyl odhalen hlavní hrdina. Teda já nevím, jestli on bude hlavní hrdina, asi bude pravděpodobně v celé hře. Ale to se dovíme na konci, kdo to vlastně bude. A je to celkem známá osoba vám možná, pokud koukáte na Walking Dead seriál. Což já teda nekoukám, jo, takže já to nějak extra neocením, ale proč ne? Uvidíte. Můžem prosím jít ven. Otvortě mi. Haló? Ne? Ne? Dobře. Tak já nevím. Jdem si... Máme tu kachničku? Ne, máme to šváby. Šváby místo kachničky. No, oni si vyhrajou sami. No tak nic, hele. Prosím, otevřete mi dveře, ano. Můžete mi otevřít ty dveře. Otevři mi dveře. Neotevřou mi dveře. Budeme koukat do díry. Běž tam, švába, běž ven. Běžte dírou ven. Je vás tu moc, chlapci. Ale tohle, jak to mají, to je hlavní. Ale on se tam schovává, mrcha. Foj, foj. Hele, další toaleťáky. Tomu říkám zásoba. Miminko! Otevři dveře. Jestli seš miminko, teda dáš se pokládat za miminko. No! Už, konečně. Otvor tě mi, děkujem. Juch. Můžeme jít dál. Nevím, jestli je to dobrá zpráva, že můžeme jít dál. Asi není, ale... Začíná to být tma a mně se to přestává líbit. Ale hraj nám rádio, tak jdem si poslechnout rádio. Jdi do háje s koupelnou. Au. Tohle mě nenapadlo, jo, ale vy... Kdo je jakoby PCčkař, jasně. PSkář teda respektive. Tak samozřejmě ví, jakou barvu má X-ko na ovladači. A mně to prostě nedošlo. Takže vaším kolem je tady prostě zmáčknout X-ko. 2048. Můžu jít prosím prostě dál, já tady nechci ztrácet čas. Oh, hele, máme to nápisy. Ne! Nebudu se dívat za sebe. Jo, prostě poprvé, když jsem to hrála a to ten chlapík v tom rádiu mi řekl, podívej se za sebe, ty vole, tak já myslím, že mě odvezou, protože... Půjdeme takhle, půjdeme pozadu, jo, protože ještě jsem zapomněla něco na zdi. Já vám to chci ukázat. Číslo si strč... Není to tady. Já se nechci otáčet. Foj. Dobře. Podívali jsme se za sebe a rádio utichlo. From Melissa. Je tu jakoby monstrum vevnitř mě. Od Melissy. Proč to nahrávám? Miminko, neřvi tam furt. Prosím. Jo, tady už máme nápis, ale... ty vole.
No jo, trošku se nám rozbilo okýnko. Tam někdo chodí. Dobře. Slyším je, nebo jako můžu je prostě slyšet, jak volají od, nebo jako volají z. Z, čau. Jdem pryč, jdem domů. Jdem pryč, jdem do prdele úplně, protože už jsem mimo z toho. Jinak zítra, jestli půjde všechno dobře, se můžete těšit na video s Claire, což je taková 2D hororovka, která... Ale ne, co to tam slyším. Něco tam čuvachtá. Červené světlo, proč ne? Chtěla jsem říct, že se můžete těšit na Claire, prostě radši víc k tomu říkat nebudu teďka. To je prosím pěkně lednička. Asi. Jo, je to lednička. Po zabití jeho rodiny. No, chtěla jsem, cože? Jo, lednička a v ledničce je pravděpodobně dítě a nevím, kde se tam bere tolik tekutiny, ale je to hnus fialový. Fuj. Fojky, fojky. A to červené světlo je opravdu atmosférické. Myslím, že půjdeme dál. Myslím, že přestanu mít ráda červenou. Což je docela průser, vzhledem k tomu, že tu mám červený koberec. Díky! Dobře. V pohodě. A, tady máme písmenka. Hello! Když se na to budeme dlouze koukat, tak nám ty písmenka začnou mizet a začnou se přemysťovat na tu druhou stěnu, kde je napsané to, že mi jako volají a tady ty věci. Hej! A tak ho asi už ho máme, já nevím. Ježiši Kriste. A, už tu máme Elko. Hej, proč je tam taková tma? Může mi to někdo říct? Doufám, že máme to písmenko zabrané, dáme ho tam asi na zeď. L. Ne, teď začíná ta hnusná hudba. Hell. Asi všem jasné, s kama volají, že jo? Vem to lo, prosím. Blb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 l
Jestli je to bug, nevím teda, ale... Já myslím prvně, že to jsou blesky, jo? Jenže jak když tam tou baterkou furt mířím, tak tam furt svítí zvenku, prostě je to takové nějaké rozbité a... Já jsem to zase rozbila, jako vždy. Ticho! Jdeme, pryč, prostě jdeme. Pryč, proč je to červený? No, tak teď se nám to houpe jenom červené světlo. Hovorí ti něco v tom rádiu? Bohužel ti nerozumím, jestli voláte z pekla, tak budete muset se naučit nějakým srozumitelnějším jazykem. Pryč, pryč, pryč.
Ahoj. Tohle je zajímavý level, by se dalo říct. Takový poměrně haluškoidní, jo. Mám tu očička, ale očička jako úplně všude. Teď běháme jak svetovaní rychle. Jako je to pěkné, je to taková uklidňující hudba do toho, jo, a je to takové, že uf, konečně po mně něco nejde, nebo konečně jsou jako v klidu. Konečně nějaká změna a všechno. Ale psycho je to pořádné furt. Já teď nevím, jak daleko až máme jít. Ono, na to přijdem. Jo, on tady by měl spadnout obraz v určitý moment. Tady tenhle. A za tím obrazem by měla být díra právě do té koupelny, jak jsme ji vlastně viděli už jakoby zevnitř. A pak se konečně jakoby posuneme dál zas o kousek. To je dobré psycho toto. Půjdu pomalej, ať si to můžete prohlídnout pořádně. Jako je to fakt au, drsné. Oj, tohle je nějaké dlouhé. Už by to jako mohlo spadnout nebo něco. Já nevím, jestli nemám jít do té koupelny, hele. Každopádně v zrcadle se furt nevidíme, voda tu teďka není, ani miminko tu není a celkově je to takové... No, o moc lepší to není, dobře. Nebudem přehánět. Prosím, už někdo zhoďte ten obraz, nebo mě hrábne z toho tady. Už? Ne? Jo, hele. Máme tu díru. A jako správní, jestli se trefím ovšem, jako správní šmíráci, budeme koukat dírkou. Dírkou do koupelny. Tady musíme počkat, až se udá takový jakoby event. Je tam paní její blbě, evidentně. Teď se neotáčej zpátky. Dík za radu. To jsou prostě ty nejlepší rady, ty vole, u hororovek. Fajn, už jdem normálně. Doufám, že dojdem brzy ke konci, respektive prostě na konec chodby a... Jo, už asi pomalu se blížíme. Budíš světlo. A, vypadá to nadějně. Akorát je tu tmek v pytli. Zajímalo by mě, proč ten chlap teďka nesvítí. Idiot. Super. Světlo, světlo. A pozor, máme změnu času. Místo 23:59 máme 00:00. Máme půlnoc přesnou a těch nul tam bylo trošičku míň. No, já to prostě vidím jako klid před bouří, protože tohle není možné, aby tady svítili a jen tak.
Nejde. Prdele. Já něco tuším. Nech toho. Nedělej ptákoviny. Jo, telefon. Já teď nevím, jestli se mám koukat na ten telefon nebo ne. Já jsem zapomněla, jak se to dělá. O, ano. Tohle není chyba, tohle je prostě jedno ze super, super creepy věcí v tomhle hratelném demu. Tady máme studio. A ještě furt není konec. Opět se probouzíme ve sklepě. Tak. A máme tu... Nemáme tu? Máme tu kamaráda. Nevím, jestli je to pytel hoven. Každopádně je to pytlík, co mluví. A mluví přesně tím hlasem, co jsme slyšeli teď jakoby v telefonu a předtím... Wow, tady jsou vidíte ty čísla. No, jako někdo si počítal, jak je to dlouho. Pytlíčku, ty seš tu tak dlouho zavřený, to je mi tě líto. Halo? Ne, nic. Pytlíčku. On je asi uražený. On měl mluvit, nevím proč nemluví. Pakoň. Hej, počkej. Tady nemůžu jít ke stěně? Dobře, tak půjdem, no. Se zeleným světlem. Optimisticky do toho. Fajn, čas tady máme furt stejný. Nebo jakoby ten starý. A teď si nevybavuju, co mám dělat, teda. Upřímně. Vrže to tu nepěkně stále. Možná to máme jen projít. Nevím, já bych počkala, jestli náhodou se nepřepne čas na půlnoc. A když tak už bych věděla, co dál asi. Jestli se to teda stane. A začíná nám divná hudba. A je to tady. Jak odzvoní ty zvony, tak máme udělat 10 kroků a počkat, až se zasměje nějaké mimino. A pak už se teda jako budeme blížit opravdu velice hodně ke konci. Jeden, dva. Jo, zasmálo se. Má se zasmát ještě jednou. V nějakém návodu se říkalo, že máte říct jméno Jared. Nevím teda, proč by se to mělo dělat. Nevím, jestli to takhle funguje. On mimochodem jakoby PlayStation snímá váš hlas přes mikrofon, který lze jakoby připojit k ovladači přímo přes monosluchátko. Ale nevím, co je na tom pravdy a možná teď budu být jako naprostý kreten, protože budu říkat Jared. A nevím, jestli to má nějaký účinek nebo nemá. Možná jsem se nechytala nějakou blbostí. Jared. Dobře, zasmálo se ještě jednou. A teď máme počkat, až začne zvonit telefon. A začíná mi vybrat ovladač, takže... Jo, bude zvonit telefon. Prosím tě, zazvoň, ať už to mám z krku tady tohle. Prosím. Jo. Nevinko se zasmálo po třetí a zvoní nám telefon. Jdem ho zvednout.
byl vybrán. A odemkly se nám osudové dveře. Konečně můžeme vypadnout ven. Doufám. Prosím. Ne? Tak v tom případě se do těma sklepníma a já jsem naprostý idiot. Jo. Oh, máme to z krku. Tak a teď se kochejte takovou menší ukázkou, která je opravdu krátká. Dad was such a drag. Every day he'd eat the same kind of food, dress the same, sit in front of the same kind of games. Yeah, he was just that kind of guy. But then one day he goes and kills us all. He couldn't even be original about the way he did it. I'm not complaining. I was dying of boredom anyway. But guess what? I will be coming back, and I'm bringing my new toys with me. Oh je. To nezní moc dobře. Tady máme náhled na venek. Pěkný záběr. Takhle se mi to velice, velice líbí. A konečně zjistíte, kdo je náš hlavní hrdina. Pokud to teda ještě jako náhodou nevíte. Kojima. Nevím, jak se jmenuje, já to jméno řeknu blbě, vím, že to začíná na D, takže tady je pan D z Walking Dead a já to nesleduju. Je to tady. Jak jsem řekla, určitě do toho půjdu. Určitě si to pořídím, hrozně se na to těším a jsem hrozně zvědavá, ale Silent Hill z první osoby mě jebne. Mě odvezou, ty vole, já tady končím. Ne, fakt jako tahle ta ukázečka, to bylo úplně příšerný. Příšerný děs a hrůza. Možná nás chtěli jen nalákat na grafiku, třeba to vůbec nebude z první osoby, jo, kdo ví, třeba to bude klasicky z třetí osoby, nebo tam třeba bude old school kamera v rohu čumět na hlavní postavu. Netuším. Moc jsem se o tom nezjišťovala, ale nechci si o tom moc zjišťovat, chci si nechat překvapit. A jsem prostě zvědavá. A nevím, jestli to zvládnu nahrávat a hrát a vůbec všechno. Pravděpodobně asi, protože to určitě nebudu pořizovat hned, tak pravděpodobně se budu dívat na nějaký stream nebo uteče nějaký gameplay nebo něco, takže si jakoby jo, vyspoileruju si to a nebudu to hrát úplně first feeling, ale prostě tak to je. No, a chtěla jsem teda říct, že tady po tomhle tom demu rozjedeme novou sérii, která se na hru Claire, což je tedy taková jakoby 2D hororovka a právě taky dost lidi jakoby říkají, že to má atmosféru Silent Hillu a je to takový 2D Silent Hill. Ale už vás nebudu otravovat. Takže tohle bylo teda PT. Řekněte mi, co na to říkáte, jestli byste to zvládli hrát, jestli se na to těšíte, případně jestli už jakoby máte rozhodnuto, že pořizujete a tak dále. A já teda děkuji za pozornost. Tak se mějte a čau.